předchozí reportáži z Moravské Nové Vsi jsme vás informovali o opravách a investicích, jako například ordinace dětské lékařky, sokolovny, o provizorním zázemí místní knihovny či nutnosti opravy střech budov u fotbalového hřiště a domu s pečovatelskou službou. Jedním z nejvíce zasažených veřejných budov byly i budovy základních škol prvního i druhého stupně. Nyní stojíme u budovy prvního stupně základní školy. Potornádo byla opravená během 5 měsíců, aby se děti mohly s výukou začít na začátku školního roku, čili v září. Byla fatálně poškozená, takže vnitřní, nejenom venkovní strany, nejenom venkovní plášť, ale i vnitřní vybavení. Pojďme se tedy podívat, co konkrétně bylo zrekonstruováno a co městy si ještě čeká. Paní starostko, jak to tady po tornádu vypadalo a co všechno se muselo opravit? Budova byla zničena, od tornáda odletěla střecha a ty následné škody silných dešťů dělali potom své, dokonali to ostatní, takže budova musela být zrekonstruována úplně od základů. Čím se začalo? Samozřejmě, že se začalo střechou, to je to vždycky nejdůležitější a pak pokračovaly ostatní práce. Budova byla nejenom opravená, ale i zmodernizována. Byly tady zakomponované nové systémy, jako je rekuperace, jako je zabezpečovací systém, aby se do budovy nedostal někdo cizí a samozřejmě světelný systém. Je už tady všechno hotovo nebo ještě něco dalšího se chystá? Chystá se, plánují se, protože tady vznikl krásný prostor půdní, takže se chystá, nechci říct rekonstrukce, ale modernizace a rozšíření výukových prostor právě o tu půdní vestavbu. Je tady připraveno všechno pro to, aby se dodělal výtah a hlavně jsme díky sousedovi panovi Vybíhalovi získali krásný prostor, možná pro tělocvičnu, protože to je to největší bolístka prvního stupně a pěkný prostor na hřiště pro děti. Nová kotelna, toalety, vybavení nábytku, úložných prostor či elektronických tabulí pro výuku a spousta dalších musely být pořízeny nově. Moc se nám líbily jednotlivé třídy, které jsou každá laděná do jiné barvy dle návrhu pedagoga a mají také prostor k odpočinku dětí o přestávkách vybavené veselým kobercem. Zborovna je umístěna přímo u tříd, což umožňuje pedagogům mít děti stále pod dohledem. Některé opravy je však třeba ještě doladit, jako například schodiště, které bylo ve zkušebním provozu, ale bohužel nevydrželo. Také je připravena k dokončení půdní vestavba, kam by měl vést i výtah. Jak se v novém prostředí učí pedagogům a jak vzpomínají na čas, kdy se neměli s dětmi kde učit? Učí se nám opravdu krásně. To osvětlení bylo potřeba udělat nové, prostě všechno. Je to moderní, nábytek je modernější, takže opravdu učí se nám tady dobře. I když teda ta stará budova, to byla spíš taková srdeční záležitost, protože já už vlastně tady učím 41. rok, takže spíš inventář. Kde se děti učili, když byla škola zdevastována? Takže žáci druhého stupně jezdili na průmyslovku do Břeclavi a vlastně podařilo se dát do pořádku přístavbu na druhém stupni, takže tam byli ty naši nejmenší prvňáčci a druháčci. No a i páťáci tam vlastně zůstali a třetíáci a čtvrtáci jsme dojížděli do Bojanovic, do základní školy, kterou nám teda vedení školy nabídlo. Vyčlenili nám tam 3 půdní vlastně ve stavbě, 3 třídy zařízené, takže opravdu to zázemí jsme tam měli. Samozřejmě to dojíždění je takové trošku komplikovanější, ale jako 5 měsíců jsem tam jezdila já ze čtvrťáky a třetíáci a druháci se potom vystřídali. Takže to zázemí jsme měli. No a po těch 5 měsících od druhého pololetí byly opravené třídy na budově číslo 117, takže tam jsme potom byli to druhé pololetí. No a vlastně ještě začátek školního roku, tam jsme byli asi 2 dny a rodiče nám potom pomáhali přestěhovat se sem do této budovy. Velmi zajímavý a zároveň úsporný je systém rekuperace, jehož funkci, úsporu a ovládání si pochvaluje zejména pan školník Eduard Kubrický. Přecházíme k budově druhého stupně základní školy, kde dle slov pana školníka bude celá rekonstrukce mnohem složitější. Přesunuli jsme se k budově základní školy druhého stupně, my tady obecně říkáme Uměšťánky. Budova byla poškozená tornádem, především střecha, která už je opravená, vevnitř jsou udělané nějaké kosmetické úpravy a vyměněné okna, takže ty velké opravy nás teprve čekají. Samozřejmě bude zmodernizovaná.
modernizovaná, bude obohacená o tepelné čerpadla, o nový systém zase svítidel. Budeme mít nový atletický areál, protože ten byl fatálně poškozený tornádem a následnýma škodama. Jenže to všechno není tak jednoduché. Kam přesunout výuku, aby děti i vyučující byli ochráněni od věčného hluku stavebních prací? V průběhu rekonstrukce budovy se budou muset sestěhovat, vyklidit třídy do náhradních prostorů a jedná se o 6 tříd. Využijeme prostoru dílen, prostoru kuchyňky, prostoru přístavby, kam se sestěhují a dalších prostorů, jako je 117 budova, kde můžeme dát 2 třídy, aby se nám vlastně uvolnili kapacity tady. Co bude tady vůbec nejsložitější na té rekonstrukci? No, já bych řekl, že ta organizace těch přesunů a vůbec průběh, aby probíhala výuka tak, jak má. Na škole neprobíhá pouze výuka, ale mají tady zázemí i sportovní oddíly. Máme tady sportovní oddíly, máme tady basket, máme tady fotbalisty a pak tady máme skupinu kulturistů, kteří cvičejí, mají svoje prostory, ale při rekonstrukci tělocvičny budeme muset jim najít náhradní prostory nebo obec se bude muset snažit získat nějaké prostory, protože tady žádné nebudou. Přesouváme se do sklepních prostor, které jsou již opraveny a měly by poskytnout prostor pro výuku během plánované rekonstrukce. Jaké zázemí sklepní prostory nabízí? Jsou nově zrekonstruovány sklepy, kde byla vybudována vlastně kuchyňka, dílny a šatny, ve kterých se právě nacházíme. Bylo určitě opravena střecha, to bylo prvořadé, potom vyměněny okna, vchodové dveře a v některých třídách opraveny škody po tornádu. Jak pro vás bude náročné zase tady ta nová rekonstrukce, protože neustále se opravuje, jak je to náročné skloubit s výukou? Je to hodně náročné, musíme uspůsobit rozvrh, musíme promyslet kam, kterou třídu, jak by to bylo nejjednodušší, takže opravdu ne, že bychom se těšili, ale netěšíme se na tu novou rekonstrukci. Na jednu stranu ano, bude to nové, bude to krásné, ale to, co tomu předchází a následuje, tak to nikdo nevidí. Prohlédli jsme si prostor nové kuchyňky, která je již moderně vybavena a nabízí žákům i pedagogům moderní technologie, které se využívají při vaření. Za zhlédnutí stojí také další učebna. Nacházíme se ve školních dílnách, které prošly také rekonstrukcí. Vyučuje se zde v 6. třídě vlastně pracovní činnosti plus poskytujeme zázemí našim mimoškolním činnostem, což jsou plastikoví modeláři a papíroví modeláři. Druhou zrekonstruovanou částí školy je přístavba, kde jsou specializované učebny. Naše přístavba už teda je funkční asi třetím rokem a v té chvíli teda i ta byla poškozena bohužel tornádem, přesto v ní teda ta výuka probíhala jako nejdřív a byla vlastně jakoby nachystána na tu takovou alternativní výuku, protože jsme vlastně i dojížděli do okolních tady obcí a do Břeclavy. Tady ta přístavba je teda hlavně vlastně koncipovaná jako přístavba pro odborné učebny. Proč je nutná rekonstrukce školy, jsme se zeptali paní ředitelky Hany Grossmanové. Naše budova Měšťanky teď vlastně měla nedávno bohužel výročí, které jsme nemohli zmínit, protože nám přišlo tornádo. 90 let je tato budova vlastně stará. Ne, že by tady opravy neprobíhaly, ale přeci jenom pro splnění už dnešních takových těch norem a požadavků na provoz škol bychom rádi, kdyby se tady ta budova zmodernizovala už tím, že plánujeme rekuperaci, nové rozvody elektřiny, vlastně možná i částečně někde nové podlahy, takže celková rekonstrukce s tím, že by se vybavilo i stávající podkroví, které je tam opravdu teďka moc pěkně spravené, co se týče těch prostor. A už nás bývá jen venkovní areál, který byl tornádem poškozen nejvíce. Jsme teď ve sportovním areálu, kde došlo k opravě u hřiště s umělým povrchem, došlo k výstavbě nového oplocení a vybudování nového osvětlení areálu a čekáme na jarní čas, až se začne opravovat běžecký ovál, ten tartan. Proč vlastně tady ta oprava byla nutná? Protože v rámci nebo během tornáda došlo k velkému poškození celého povrchu a je třeba nutná výměna celého povrchu. Pro koho to bude mít největší přínos? Tak samozřejmě to bude mít přínos pro naše žáky, pro sportovní oddíly, aby mohli cvičit, trénovat. A to je asi to hlavní.
Aby se už konečně vrátil život dětí a také pedagogů v Moravské Nové Vsi do normálu. Aby si děti měly kde hrát, sportovat, učit se a u toho slyšet třeba už i zpěv ptáků než neustálý hluk stavebních strojů. Ale ještě bude třeba svaté trpělivosti.